Tak ahoj přátelé, tak já vás zdravím z mého dnešního trailu a dneska jsem tady u jednoho opuštěného místa. Pojďte se podívat se, jak tady vypadá. Je to tady takový hezky barevný, posprejovaný. Taková bouda. Dříve teda domek. Dokonce měl sklep, ale moc z toho tady už nezbylo. Tady vidíte hezkou konstrukci krovů. No a vidíte, že je tady voda dole, protože je po vydatných deštích. Takže docela takový hezký místo. No a jinak je tady samozřejmě krásná příroda. Jsou tady moc hezký lesy. Má to svoje kouzlo. No a protože jsem v Oregonu, tak všechno je samozřejmě pod mechem. A nyní to obzvláště vyniká, protože je zimní období, teďka už je únor a často tady prší a jsou přeháňky. No a já jdu teďka k jedním vodopádům, tak pak vám natočím video. Tak zatím, čau.